Střílečky v posledních několika letech se berou příliš vážně. Neustále je to nějaké tajemné proroctví, záchrana lidstva, záchrana planety, záchrana vesmíru, vždyť to znáte. A kde jsou ti hrdinové jako Duke Nukem, kteří vůbec nic neřešili, pouze si užívali zabíjení zástupu nepřátel? Asi úplně posledními zástupci tohoto lehce vymírajícího, ale stále nesmírně zábavného žánru byl chorvatský Serious Sam a Painkiller od polských tvůrců ze studia People Can Fly. A právě tito zřejmě dost bezstarostní developeři se snaží tento žánr stříleček tak trochu resuscitovat. Přivádí totiž na náš trh titul Bulletstorm, hru plnou neskutečně sprostého humoru, brutálně rozšmelcovaných nepřátel a doslova over the top akce. I přesto, že se Bulletstorm snaží sám sebe označit za střílečku, kde máte kill with style, přesto se nevyhnul vyprávění jakéhosi příběhu. Ten sleduje osudy vojáka Graysona Hunta, bývalého vojáka z řad Konfederace, který už nechtěl zabíjet nevinné lidi a vrhnul se spolu se svým bývalým týmem na dráhu loupení, nedřízeného chlastání a sem tam nějakého toho zabíjení. Trnem v oku mu jsou pochopitelně jeho bývalý nadřízení a vůbec vesmírná verbež všeho druhu. Při jednom dost nepovedeném vesmírném vyjednávání se mu naskytne jedinečná šance na pomstu, které se dost zbrkle snaží hned využít. To však neměl dělat, protože výsledkem je havárie jeho lodi, dva mrtví kámoši a jeden, kterému v těle kolují chladně logičtí nanoboti. Ani tak ovšem nestrácí dobrou náladu a skřenícím se ksichtem se při první možné příležitosti vrhá do davu nepřátel, aby jim prohnal trochu olova kůží. No, to jsme řekli trochu mírněji, než se na Bulletstorm sluší a patří. Grayson Hunt totiž své protivníky z řad feťáků, šílenců, sebevražedných idiotů a jiných odpadů kterékoliv společnosti vypořádává po svém. Třeba tak, že je nakopne do vzduchu, přitom zpomalí čas, následně si je přitáhne energetickým bičem, to se zase zpomalí čas, během toho nabije do revolveru světlici, vystřelí po nepříteli a ještě jeho hořící tělesnou schránku skopne na kaktus. A to jsme popsali jeden z těch méně zajímavých způsobů zabíjení. Čím kreativněji odpravujete své protivníky, tím více bodů přistane na vašem účtu. Za body si následně nakupujete vylepšení pro své zbraně, explozivní munici nebo podvěsné bonusy. Komp tu je možné objevit opravdu hodně a jestli si myslíte, že po celou hru vám bude stačit sice efektní, ale bodově hodně špatně hodnocené kopání, tak to jste na omylu. Jo, to když místo kopnutí sjedete po zadku malou zítku, během toho stihnete zamířit revolverem a ustřelit někomu nohu, dalšího skopnout do bazénku s kyselinou a toho posledního efektně poslat před Zimsu do propasti, to už je jiná. Celkem oprávněně se jistě ptáte, jestli to není na jednu hru příliš málo. Přeci jen neustále přicházet na nové a nové způsoby kreativních smrtí po čase musí omrzet a také, že ano. Zhruba ve dvou třetinách hře zkrátka dojde šťáva a nebýt toho, že je vždycky zábavné prostřelit nepříteli zadnici a tu pak ještě skopnout tak nešikovně, že s ní ohobluje barovou stoličku, sejme přitom jeden z náhodně rozmístěných kanistrů benzínu a oflambuje dva výrostky s vystřelovačem obojků, tak by se jednalo o dost promarněnou příležitost, jak si velmi nezávazně zastřílet. Ano, musíte tu řešit určitý příběh, ale hra nikdy nestrácí nadhled a nikdy se nebere příliš vážně, až vám to v některých momentech může trochu lézt na nervy. Většinu času se ale budete jenom zatraceně dobře bavit. Technické zpracování je celkem na výši a aby taky ne, když hru pohání dokonce 3,5. generace Unreal Engineu. Horší už to je ale s hardwareovou náročností. Nesnad, že by dnešní nejmodernější stroje Bulletstorm nestíhaly, ale pokud je hra založená na plynulosti vašich akcí, tak od ní čekáte něco trochu jiného, než když se na nejvyšší detaily v té největší vřavě na okamžik zaškobrtne, rozhodí vás koncentrace a vy netrefíte závěr svého epického komba za trilion bodů. Multiplayeru by ovšem mohla na poslední chvíli přijít záchrana v podobě zásahu kamaráda. Namísto klasického deadmatche nebo boje o vlajku se v Bulletstormu dočkáme modu Anarchy. V něm soutěží proti sobě čtyřčlenná družstva o to, které získá za zabíjení nepřátel nejvíce bodů. Je skutečně nebetyčná zábava, když někdo vystřelí raketu do nepřítele. Ten odletí milion kilometrů daleko, odkud si ho kdosi přitáhne bičem, někdo další mu ve vzduchu na hlavu nasadí explozivní obojek a vy ho nakonec pošlete bimbasem vstříc, kde se vzal, tu se vzal, najednou tu je ocelový hřeb.
Jestli se tady chcete výhradně pobavit a neřešit žádnou záchranu světa nebo jiné hovadiny, jestliže si chcete ověřit, že dovedete nepřátele zabít na tisíc a jeden způsob, a jestli máte rádi extrémně gay humor ve striktně heterosexuálním duchu moudí, jděte do toho, Bulletstorm vás rozhodně nezklame. Wanna make out? Just two gruff, military-hardened dudes sitting in an elevator, snuggling out their woes in a totally hetero way.